Čau všichni, vítám vás u dnešního minivlogu. Ahoj. Dneska je sobota, což znamená fůra akcí, ale my na žádnou nejedem. Protože máme na víkend na hlídání dva pejsky, takže máme dohromady 4 čoklíky. Takže se budeme věnovat jim. Máme takovou stařešinku jednu a takového jednoho dost temperamentního, což moc nejde dohromady. Takže jsme byli celý den doma s nima, protože moc nesnáší dobře to teplíčko. Ale už je večer, tak jsme je zbalili do auta a jedeme do dog parku. Kdo neví, co je dog park, to tady frčí v Americe, což je takový velký komplex čistě pro psy, kde je můžete nechat volně běžet, mají tam spoustu balónků, jezírko na koupání, pití, prostě všechno pro psy, různý překážky a tak. A my jsme se vydali do takového menšího, co nám kousíček od baráku. A uvidíte sami. Jo. Andá. Vůbec to není zamotaný, ty vodítka, jakože vůbec ne. Úplně v pohodě. Úplně v pohodě to dáváme. Proudem. Jo, jdeš. Pojďte. No, tak jsme takové zahrádce, kdy všechny pejsky odkoukám. Můžeme jít dovnitř. To ještě to psa, to je teda už náročný, jako. Pojďte. Všichni. No, tady ten jim všem šéfu je náš Timmy. Ten nejmenší. No, hned to tady stresej. Že jich mohla říct, že jsou tady dva ty výběhy. Jeden je pro malý psy, jeden je pro velký psy. Ale my samozřejmě chodíme s Timmykem pro velký, protože prostě to je velký boss. A no, můžu i běžet. Ono takhle zběsilý, to je teďka jenom venku, protože jsou všichni úplně nadšení, vidí tady ostatní psi, ale doma se to s nima fakt dá, jsou miláčci. Málo kdy je chci vrátit pánečkovi zpátky. Tady je ta naše stařešinka. Roxinka. Honey. Good girl, že? Ty jsi takovej miláče. No, tady máme Hevoka. Musím ukázat na kameru ty, smraďochu. Je nádherný, ale hrozný divok. Ale chybí mu výchova. Je nevychovaný a divokej. No, tady máme alfa samce našeho Týmka. Ten tady tomu šéfuje Jeniga. A naši Nelinku šílenou věsňačku. To zase tady hledí po balonku. No a zbytek už není náš. Šli jsme s dobrou vůli vyvenčit pejsky a všichni ostatní tady lítají, jenom ti naši nám tady leží u nohy prostě a jsou tady, co s ním s náma jako. Že? Smraďoši. Prostě. Tak já nevím. Běžte lítat. Tak zatím, než se naši čoklíci vylítají, nebo v našem případě, než se vyleží. Roxinka. Hevok. Už třeba udělat tři kliky, aspoň ke mně. No, došli jsme k tomu tak, že jsme hrozně milovníci psů. Už máme vlastně dva pejsky, máme Týmika a Nelču. A kdyby bylo na nás, tak máme těch psů klidně 10. Jenomže tím, že rádi cestujeme a tak, tak by to bylo docela zápřah. A vždycky jsem viděla v amerických filmech, jak venčí ty čoklíky, jak má třeba 5 psů na vodítku. Opět se mi to hrozně líbilo. Tak my jsme došli tak daleko, že k nám ty čoklíci chodí na prázdniny, takže když třeba lidi jdou na dovolenou, tak nám dají čoklíky a nemusí je dávat do psího hotelu. Takže my si tím pádem můžeme vyzkoušet různý plemena, různý osobnosti těch psů, vždycky si je pomazlíme, poňuhňáme a zase je vrátíme majitelům, takže to je úplně super. Jinak,
jak v těch filmech, jak chodí ty lidi s těma čoklíkama na vodítku a jak to krásně kráčí kolem nich, tak to tak vůbec není. Je to úplně naopak, že ti psi se vám prostě zběhnou všichni dohromady, máte zamotaný vodítka, pak začnou všichni dohromady kadit, já nevím co všechno, takže fakt jako je to šílený. Zvedáme kotvy, protože už se bude zavírat chvilku ten park, ještě si jdeme do pet marketu, koupíme nějaký kokino. Ať se za mnou zase můžou těšit. Takže jedem. Takže jsme u pet marketu, do mě to můžou i čoklíci, tak jsme vzali kluky a jdeme vybrat holkám nějaký kokino, dobrý. Kluk, vyvoní to, ukáž. No, tenhle čeká tam, že by si vybral. No, ty jsi vybral osušenky, už to vybral? Jo, tyhle. Tady bys chtěl. Tyhle? Tady ty to budou. Tady ty sušenky znašel. Tady tyhle sušenky, jo, jsou to ty správný, budou ti chutnat, jo, myslíš, že to bude ono? Tak se si podíváme, jo. Oh. They all do that. Oh, wow. The little one is always hungry. Thank you. Have a nice one. Malý je starý, už nemá skoro žádný zuby, tak musíme počkat, až to dožvíká. Pojď, Mimi, už nedostaneš další. Pojď, máme kokina další. Už nedostaneš, pojď. Timi, máme tady kokina, pojď honem. Já v hadrárně, tak týmík v pet marketu. Tak mě milujou, že? Jdeme nakrmit pejsky a pak už asi k telce. Takže já se s váma loučím. Určitě lajkujte, subscribeujte, komentujte, sledujte mě na Facebooku, na Twitteru, na Instagramu, prostě všude. Mějte se fajn a buďte akční. Jo, čau. Já se musel jít na chvilku stranou, abych to uvedl na pravou míru. Terka nemá tak moc ráda ty psy, nemá. Ona má totiž takovej koníček, možná bych tomu řekl i fetiš. Ona ráda sbírá psí výkaly. Sbíráme hovínka. Jo, takže proto si půjčujeme pejsky a prostě jí to baví. Ještě nekončíme, ještě ne. Tereska si vzpomněla na jednu věc. No tak řekni, že to ne, prostě... Ne, už nic říkat nebudu, já už prostě potřebuji drogy nebo nějaký chlast, abych byla schopná jak mluvit. Protože takového hustého rejžu, jako mám já, nemá nikdo. Nikdo. Řekni to ty. No, Tereska se tady snaží asi 10 minut říct jednu věc, která jí ještě napadla po cestě domů. A to je to, že nás tady fascinuje, jaká tady je důvěra mezi lidma a jak vlastně se tady vůbec lidem dá důvěřovat. Pro nás třeba v Evropě by bylo nemyslitelné svěřit psa někomu cizímu. Tady je to naprosto běžný a proto tady můžou fungovat takové služby, jako je pet sitting, jo? Kdy prostě dáte psa člověkovi, který ho vidíte prostě poprvé v životě a nebojíte se, můžete mu fakt důvěřovat, nebojíte se prostě o toho psa, jo? Takže to je ono. Dáte ho člověkovi, toho psa. Ženo, no co bys tomu řekl ty? Řekni, jak se ti líbilo u cizího člověkovi. No, takže teď už to konečně bude všechno. Takže komentujte, lajkujte, sledujte na Instagramu Terku, na Twitteru, na Facebooku, prostě všude a buďte akční, jo? Buďte akční, jak teďka zrovna. Jinak dostanete na prdítko. Buďte akční, jak teďka zrovna Týmík. Teda takhle vlastně akční nebuďte, jak zrovna Týmík. Jo, takže čau.